A já mám jinak jak ty. Připrav ty kamery na ten green screen. Pojď sem. Vím, jak to odzoomovat. Tímhletím se to oddaluje a přibližuje. A tady by měl být ještě jeden. No to je ono. No? No? Jaké bude počasí? Jak to tam dává? Připoj to na moji kameru. Jo, to jako se držíš toho, jo? Ty to uchytni virtuálně. Jak tyč, ne? Aha. Dobře, no takže co ty? No, ty tam jsi někde s klukama? A nechcete tady někdo přijít, někdo z kluků? No mi to už může. Výborně, někdo nabere telefon. No, anebo ne. Proč nešli s váma, tak už věděli, co tam je? No, my už stejně jdem. Ne, už ne. Nebo paníčeko, můžeme tu být ještě chvilku? Jo, pošli je. Jo, takže počkej, já to chci teď slyšet. Hej, Mat. Hej, hoši, Mat. Hej. Jak se to... Proč děláte ten kravál? Hej, čím se to oddaluje? Já. A já nevím, čím se to oddaluje a přibližuje. Hej, čím se to oddaluje? Hej. Hej, hoši. Hoši. Hej, přepni na moji kameru. Přepni. Asi jo, prej. Hej, ale mě to tady pádí. No hej, než oni přijdou.
Jo, slyšíme tě všichni. Drž hubu zmrt. Je akce? Podívej se do televize. Adame, drž hubu, hej. Hej, pojď na ten green screen. Pojď na ten... Filip! Filip! Pojď na ten green screen. Rostia. Hej, hoši, poslouchejte mě. Pečík, jdi počítači. Hej, hoši, teď mě poslouchejte. Hej, hoši, zaberte na Tomáše na ten green screen. Takže dobrý den, dámy a pánové. Dnes vítejte u dalšího pořadu Hvězdný snad. Dnes jsem si pozval mého věrného kamaráda Adama Decaníka. Můžete jít, prosím se? Tak prosím Honzo. Takže dobrý den. Co jsem za číslo kamery? Co jsem za číslo kamery? Hej, jděte k sobě. Takže dnes jsem si připravil pár otázek na naše hvězdy. Po mé lavici můžete vidět Leoše Pareše a po mé pravici... A co jsem já? Takže Hej, Pečík, dej tam nějaký green screen. Dej tam... Hej, proč já mám křivou kameru? Hej, dej to na tu moji kameru. Takže děkujeme vám za shrnutí tohoto videa, příště dejte odběr a zdravím vás Zpravit. Takže Hej, ještě trošku. Takže zdraví vás René Kolem. Dobré, nech to tak. Takže dobrý den, dámy a pánové. U dnešního večera plné hvězdy. Dneska bez Já ti budu ukazovat. Hej, přestaňte. Jednička. Hej, přestaňte. Dej tam jedničku. Dej tam tu ovítání a dej tam jedničku. Dej tam... Včera večer jste mohli vidět vysoké zábavy od jihu k severu. Teď neslyšíte? Mnohé Dobře. Ona se tam zacvakne. Hej, počkej, já jsem kamera 1, jo? režiséři dohodnou. Filip je kamera 2. A Rostia je kamera 3. Instagramový filtr mi tam nejde. Já jsem 3. Co jsem? Ne, tohle nejsem já. Já jsem tohle, ano, přesně tohle. Ano, jednička. 4 kamery tady ani nejsou, vole. Hej, no nastav ty kamery. Říkám, co máš zaměřit. A hej, dej tam takové to uvítání. A do green screenu, kde je počasí. Hej, budeš předpovídat počasí, jo? Už? Ještě ne, já ti to odstartuju, jo? No, náš herec už ví, že bude předpovídat počasí. Ještě by to chtělo, aby tam šel někdo s tou klapkou, víš co? Behind the A scenes. klapka poprvé a tak. Hej, pojď sem. Ty budeš klapka, jo? Jo. No, super.
Dělej, pojď. Přepni to na tu jedničku. Nech to na té jedničce. Hej, ty si vem tu židli. A nebo ne, jsem na to. Dej to pryč tu židli. Hej, máš to připravené? Jak to? A to je taky gond jako nebo jak? A jo, tenhle bude možná lepší. No, on nám to zkází celý green screen, že? Bože. Hoši, máš to pečí? Nerozčiluj se. Pančeko, vy nevíte, jaké to jsou nervy. Dej tam tu jedničku. Proč tam jsem zase já, hej? Já si myslím. Kdo mě tady snímá? To je záhada. Hej, Dobře, ale víc jste tady byli, ne? Tak jste si to užili. poslouchejte mě. Hej, uděláme normálně live před bez žádného green screenu, prostě jenom slupám. Nějaký odvážný se tam prostě vezme a něco tam řekne. Hej, Rostio, ty si posuneš kameru, aby to nešlo vidět takhle z boku, je to na. To je v prdeli, vole, co jsme natočili, nic. Tam ten všechno mi tam pomačka byla. Kdo?